Takže ještě před začátkem videa bych se chtěl omluvit všem lidem, kteří tam s náma hráli a měli nějakým způsobem udělané věci, jo, protože druhou hru, tak to bylo trošku zajímavější. Teď máte Davida a tím se mějte. Ahoj. Takže zaraz lidíme moje Mantise a hozí tomu další videa. Tentokrát jsme na UAC ranech a jdeme dělat nejrychlejší UAC ranu, protože pod miniami jste si hodně psali, že byste chtěli ještě UAC rany. Takže jdeme hrát UAC rany. Jak se tady s Kutvicí? Ahoj. S Darkem. Trémový. A nic. S Lukinem. Ahoj. A s Nortem. Ahoj. A plán je následující. První hru se budeme společně s Darkem na 0-0, kde nás to naportuje a uděláme nejrychlejší hru, kterou vlastně prostě i skillama, že někdo bude mít nějaký killy. A druhou hru uděláme takovou, že na přímo u bordru uděláme vlastně dva takové velké komíny a zabije nás border. Takže to je zábava. Takže typu, že ta hra bude moc trvat v PvPčku tak kolik, 20-30 vteřin? Tak jeden na druhou stranu. Tak jdeme. Darku, kde jsou? Dal, kde tady jsou. Na nule. Já i takovou práci jste si dali, jo. Počkej, mám. Počkej, já potřebuji tamhle toho typka. No tak, počkej. Dobré. Jdeme vedlo sebe. Jdeme vedlo sebe. To je ten naenchantovaný. Ještě tam někdo chodí. Tam nahoře yes. Hej, tam nahoře máš asi 8. Ještě tady hore jsou. Tam nahoře je asi 8. Vůbec mě to nelaglo. Hej, nikdo na tebe nekouká, pojď. Že nemá prut někdo. Prosím, že nemá prut někdo. Skoč a zabije. Hej, tak to bude epický teď. Hezky Kutvice. Tak dělej, pojď. Sledujte to, jo? Hezky Kutvice. Hezky pěkně. Tak. A mám naraz 10 kilů, to si děláš prdel. Ještě poslední, kde je? Pozabíjá naše. Hezky! Nice. To port nestavíš. Pojď tady udělat takhle z díru. Že jsem ka takhle. Skoč. Fuj. Já se ještě najím. Slo, pojď za náma do díry. Do díry. Strenčka. Proč tam robíš díru? Lukino. Příjemný pás. Ameno. Ameno. Helperka. Je tady helperka. Jsme tady všichni. Jo. Dobré. Já jsem v té díře! Do kapu. Asi ne. Nevykopu! Helperka je tady, ale. Oh.
tebe zájem. Kámo, to ne. Ne, jeden žlutý. Jo! Chlapci, jako. Za 30 te... Takže ban, jo? Takže ban. Za co ban, ty vole? Jo, bylo míru milovný, jsi zkazil tu hru všem. Jak zkazil hru? To je bylo kažení hry. Jako to udělali v enemy týmu, jo? Ne, to udělali oba dva týmy. Nečekaj, jak jste... jsi zabili červený žlutý. Hej, vy jste fakt čuráci do píči. Já tam měl úplně nejvíc dobrý věci, kámo. Jsem potřeboval video, ne? Jak píčo potřeboval video, ty zmrde? Sobeckej zasranej hajzle, vole. Ty čuráku! Já měl, vole, furt skoro po to 4, vole. Jsi neměl, to je jedno, vole. No počkej, no, vidíme. Hej, no. Píčo, dej mu ban, vole, nebo... Já potřebuji, až to nahraje na ten YouTube. To je čurák, vole. Já, vole, tam měl úplně nejvíc dobrý věci, chápeš? Prekli. Hej, kámo, jak je do kopu, ty čuráku, vole. Hej. Ty jo, vole. Tak se čeká němu. Hej, banuje se za main, nebo se banuje na ten účet, tak jsem to udělal. Perma, píčo, perma, všechny účty, co máš, kámo.